Otevřeme naši cvičnou prezentaci pokus 1. Objeví se náhled na první objekt. Můžeme zhlédnout případně celou plochu. Nabídka editace a další nabídky. Zde nabídka pro stažení, které se za chvíli budeme věnovat. Zde nabídka pro smazání, to dělat nebudeme. A zde pro sdílení prezentace. Vrátíme se ke stažení prezentace offline. Objeví se nabídka dvou možností. Export do Portable Prezi a druhá nabídka se nás netýká, je mimo rámec naší licence. Stáhneme. Naše prezentace je připravená a zde klepnutím na tento link můžeme soubor uložit. Postará se za nás správce stahování, uloží archiv ve formátu zip. Po otevření složky a rozbalení archivu objevíme příslušný soubor, a sice Prezi Exe. Poklepáním otevřeme a nyní již vidíme naši prezentaci, tentokrát offline. Běžným způsobem můžeme prohlédnout směrem tam, případně směrem zpět. Prezentaci zavřeme, stejně jako ostatní otevřená okna. A zde je nabídka pro sdílení. Sdílení probíhá formou linku v e-mailu. Zde napíšeme mailovou adresu zvoleného respondenta a o řadek níže pak můžeme, ale nemusíme, přidat osobní poznámku. Poté ukončíme vlevo dole tlačítkem Send email, čím se mail odešle. Byl úspěšně odeslán, můžeme zavřít a v dalším nahlédneme do pošty a v naší poště se objeví link, respektive v poště adresáta, a je hotovo. Thank you.